Ahoj, vítáme vás tady. Já jsem Standa, to je Tomáš. My jsme z firmy Eurosoftware, která sídlí tady v Plzni. Jsme firma, která se věnuje softwarovým vývoji. A jsme taky firma, která už má nějaký ten pátek status korporátu. A proto vykopáváme tady to téma startupy Zemlína. Proč Zemlína? Protože naše sídlo je v Kalikovském Mlýně. Proč startupy? To se dozvíte během prezentace. Ještě bych chtěl na začátek říct, že tohle je jak Eurosoftwareu všechno. Nejsme tu, aby jsme dělali nějaký firemní promo, jsme tady sami za sebe. A jsme tady, protože shrneme nějaké naše zkušenosti, které jsme pozbírali během 10 let právě prací ve firmě, která má status korporát. Takže, o čem to bude? O startupech a korporátech, ale právě spíš o korporátech, protože tam jsme strávili většinu naší profesní kariéry. A co si dnes projdeme? Nejdřív tak jako obecně porovnáme takový obecný kliše, co je to korporát, co startup, kde se všude vyskytují, proč se třeba se startupama roztrh pytel a tak dále. Další bod, evoluce z malé firmy korporátem. My už jsme tam strávili fakt dlouho a taky jsme začínali jako menší firma. A právě chcem popsat nějakou tu evoluci, jak to vypadalo tenkrát na začátku a jak se to postupně transformovalo právě v ten korporát a co všechno se u toho dělo. A tohle vám popíšem z několika různých oblastí. No a nakonec tam bude nějaký ponaučení, který z toho plyne. Takže doufáme, že se vám to bude líbit. A můžeme pomalu začít. Kdo co proč? Ještě jednou, proč my dva? Strávili jsme v Eurosoftwareu shodně 10 let. Prakticky jsme se tam potkali. Nastoupili jsme společně asi tak nějak v rozmezí 2 měsíců. Potkali jsme se na začátku v jednom týmu. A pak se tak nějak naše cesty rozdělili. Postupem času jsme se znova na chvíli potkali a pak se zase rozdělili. Takže jsme tu dva, protože vám chceme dát na tuhle tu problematiku nebo na tenhle ten výjev z toho korporátu 2 různé pohledy. Pohled projektového manažera, pohled technického lídra. S čím jsme se všim setkali, s jakýma bottleneckama, s jakýma lidma a tak dále. Proto tady před váma stejně oba. Řekni mi, že Standa je tady za tu startupovou část, něco, co je pojímáno spíš jako startup u nás ve firmě. Já jsem tu spíš za tu korporátní část, i když já to jako korporát nenazývám. To je jenom můj osobní názor. Potom se pobavíme i potom. Důvod, proč jsme vykopli tohle téma, je, že poslední dobou hlavně se na pohovorech, ale i od známých a tak z různých rozhovorů, článků, se setkáváme se spoustou kliše, proč ne korpora. Jsou založeny na předsudcí a mýtech, na pomluvách nebo neznalosti. Několik mých kamarádů prostě mě častuje takovýma těma poznámkami, jo, ty pracuješ v tom špinavém korporátě a tak. A já si říkám, tohle už bývá jako trošku moc a pojďme si uvést některé ty věci na pravou míru, protože ve finále korporát vlastně nemusí být úplně tak špatný. Stejně jako startup, ale to si vysvětlíme o tom později. Tohle je právě příklad některých takových situací, se kterými jsem se setkal, ať už v poslední době nebo i dřív. Jsou to určitý citáty, které jsme vypozorovali, ať už v hospodě, nebo na pohovorech, nebo prostě jenom tak při rozhovorech se známým. Ty pracuješ v tom prohnilém a špinavém korporátu. Říkal mi jeden takovej anarchokapitalistický kamarád. Špinavý a prohnilý, to je přesně ten přívlastek, který slýchám na to často a já mu říkám, ty jeden anarchokapitalisticko-krypto a tohle. My nejsme vůbec špinaví, protože my máme firmu, která nám tam uklízí. Takže jako tady ohledně té špíny jako nemůže být vůbec řeč. Další takový pěkný je, nejsem zvyklý na tak striktně plánovanou pracovní dobu. Řekl mi jeden kolega po jednom dni stráveným u nás v práci a pak nedal výpověď.
to jenom kvůli tomu, že si tam na začátku musel pípnout a pak zase odpípnout. Ale možná, že vlastně vůbec to nechtěl dělat. Ta práce mě opravdu zajímá, ale ze zásady prostě nemůžu jít do korporátu. Tohle jsem slyšel na pohovoru od člověka, který přišel, chtěl dělat přesně tu práci, kterou jsme mu nabízeli, chtěl dělat s technologiemi, kterým jsme mu nabízeli, ale když si tak jako prošel celou tu firmu, tak zjistil, vy jste takový jako fakt moc velký, hele. Tohle to není prostě nastavení pro mě. A já mu říkám, jak můžeš vědět, že nejsme nastavený pro mě, když jsi tu nestrávil ještě ani chvíli. Nezlomil jsem ho. Prostě i přesto, že ta práce pro něj byla zajímavá, tak přesto se nepřines. Historka z HR. Odcházím si do nějaké menší rodinné firmy. Už jste na mě moc velký. Jo, tak tenhle zvlášť můj oblíbený, protože ta rodinná firma, to je, co to jako je rodinná firma, tak to jak mu budu chodit pomáhat stavit barák, nebo ty budu chodit na oslavu 80. dědečka, nebo co, jako rodinná firma, opravdu tady ten termín, to je něco, co mě vždycky dokáže dráždit. A já jsem už pracoval v XYZ a tady to bude stejné. Tak určitě. Tak jako určitě. Další důvod je tady ten startup bizar. Taky jste si všimli, že dneska je startup takový zneužívaný slovo. To je prostě hype. Kdekoliv se pohybujete, tak se stále častěji objevuje slovo startup. Pojďte se třeba na ten rauch, jo. To je absurdita na entou. Startup since 1919. Prostě si říkám, že tady už to slovo prostě využili jenom pro nějaký marketing. A ve finále jo, když chcete firmu nějakým způsobem posunout, stagnujete, chcete vykopnout nějakou novou éru, proč jako nedostat do toho brandingu slovo startup? Protože to se prostě dneska nosí. Startup Café. Velice obratně vyřešený název firmy, kdy Startup Coffee, to je vlastně kafe, který vás nastartuje. Ale zase je tam ten startup. První věc, co jsme si tady všimli, když jsme přišli na barkem a vlezli jsme do té velké meetingovky, tak tam byl plakát pomáháme startupům s podnikáním. Startup. Kdyby si politici, až politici přijdou na to, že startup je fakt slovo, tak se přestanou nazývat hnutí a začnou se nazývat startup. Startup ano. To už bych nezmiňoval. Startup manufaktory, další taková věc, prostě jako nějaká velká továrna, co na to může být startupovýho. Možná něco, uvidíme. Já bych tady navázal a chtěl bych se vlastně pořešit takovou řečnickou otázku. Co to vlastně je korporát? Když budete hledat, tak zjistíte, že nikde žádná přesná definice není. Je to všechno pojatý na základě pocitů, co si lidi pod tím představujou. A v principu tohle ten word cloud přesně jakoby tak nějak vypichuje alespoň pro mě ty klíčové slova, které si lidi můžou říct ke startupu a ke korporátu. Co bývají takový ty různý předsudky ke korporátu? Co je tam špatný? Hnusný kanceláře, spousta administrativy. Ale naopak to může mít zase svoji odvrácenou stránku, protože nic není jenom černý nebo bílý. Takže je tam nějaká stabilita, jistota. Lidi si vybírají, nebo aspoň vybírali firmy dřív, většina lidí, podle toho, co jim bylo bližší. Jestli nějaká ta stabilita, nějaký zavedený pořádek, anebo jestli spíš chtěli do toho hipsterského startupu, který je tak jako volnej, nevadí, když tam přijdu v 11 a odejdu zase v 11 v noci, klidně budu dělat o víkendu a vůbec mi to nevadí, a tak dále, a tak dále. S tím je dost spojený pár věcí, které jakoby můžou překvapit. Já začnu startupem, pak samozřejmě se vrátím i ke korporátu. Na startupu vás může překvapit několik věcí. Jak jsem říkal, tam nejsou zavedený nějaký základní věci, které můžou být pro někoho, kdo nastupuje do IT firmy, docela poměrně očekávanou věcí. Prostě budu potřebovat blok s propiskou. Nemusí být. V
to v té kuchynce není ten kávovar, který se sám doplňuje. Nikdo mi ten hrníček neumije, takže se mi docela jednoduše může stát, že na mém stole bude odpoledne 10 hrníčků, protože mi je nikdo neuklidí. A tak dále, a tak dále. Neříkám, že to je všude, ale takhle to ve startupech občas bývá. Můžu, sledujte. Byli jsme tu sotva 10 minut a už tam máme 4 jako. Jeden je můj. 3 moje. Abych teda nehanil startup, i v korporátu to může mít svoji temnou stránku a to je právě třeba ta administrativa, nebo že můžu být tlačený, nebo po mně může být chtěno, abych dělal něco, co mi není úplně proti srsti. Já třeba, když jsem nastoupil do naší firmy, tak první, co mi bylo dáno, byla stará kasa a nemusel jsem instalovat Java 1.4, ale dokonce 1.2. Já jsem ani nevěděl, jak to na ten počítač mám pomalu nainstalovat. Takže to bylo něco, co bylo opravdu jako pro mě prehistorický a třeba progress bar nebyl řešený progress barem, protože v Java 1.2 ještě ani nebyla, ale byl to prostě animovaný GIF a počítalo se s tím, že ve chvíli ten animovaný GIF dojede, tak se ta kasa musí za tu chvíli nastartovat a celý se to zobrazilo. Takže prostě celá synchronizace tam byla vyřešená velice inteligentně. Korporátu jsou většinou jsou to větší firmy o nějakých 150, 200 tisících lidech a pak to opravdu může dopadnout takhle. Dost často se stává, že jdeme se Standou z oběda a někdo jde proti nám a zdraví a já si říkám, Stando, ty ho znáš, ten je taky od nás. A když jsem nastoupil do firmy, kde tam bylo 100 zaměstnanců, tak jsem si je ještě alespoň podle obličeje pamatoval. Dneska už si je všechny nepamatuju. Bohužel. Ale třeba já jako ty lidi, kteří jsou v mém okolí, s kterýma komunikuju, ty znám, bavíme se, spolupracujeme, rádi spolu zajdeme na pivo, super. Stando, představ svou kariéru ve firmě. Co se tímhletím snažíme vykopnout, je, nebo takhle, v téhle části už přecházíme do nějakých těch evolučních slajdů, kdy vám popíšem naše působení v Eurosoftwareu. Takže tady už to bude zase trošku samozřejmě spojený s naší firmou, ale dobře. První je takový předsudek, v korporátu bude složitá změna pozice, nebo možná i jako kariérní postup. A tady na tom chcem ukázat, že to úplně tak složitý není, ale zároveň to není úplně samozřejmě jednoduchý. Takže můj průřez vlastně firmou. Já jsem začal v roce 2009 jako junior developer na projektovém týmu, kde jsem měl na starosti asi tak dva projekty. Bylo to na nějakém backendu, kde jsem řešil server side. A náplní mojí práce byly tak nějak jako úpravy celého našeho jednotného softwaru pro těch pár zákazníků. Jako nic moc, prostě po nějakých 4 letech už mě to fakt začalo nudit. A říkal jsem si, OK, takže tady ty customizace už mě moc neuspokojou, potřeboval bych trošku víc vlastní invence. Tak jsem přešel na produktový tým, který už nebyl svázaný těma frameworkama, protože produktový tým ten je vlastně vytvářel, ale pořád tam byla nad tím nějaká platforma, tý se člověk musel držet. Jak jsi přešel? No, přešel jsem tak, že jsem si zažádal několikrát svýho šéfa, že už mě ta práce nebaví a že bych chtěl na produkt. A on se mi asi přes 3 kolečka snažil vymyslet něco, co mě bude víc bavit, ale ve finále to bylo pořád o tom samém. Tak jsem mu říkal, že prostě chci přejít a on mi řekl, to se ale nenosí. To bylo v tom roce 2014. Tak jsem dal výpověď a pak už se to nosilo, takže vlastně výpověď se stornovala, já jsem přešel na produktový tým. To je právě takový to ale, sice změna je možná, ale pak jsem chvíli pozoroval ty zhrzený pohledy šéfa, který byl prostě na mě naštvaný, jako ty jsi z toho našeho skvělého týmu chtěl odejít tady k těm produkťákům a
necháš na holičkách celý ten svůj projekt. Říkám, jo, nechám, protože mě to prostě nebaví. No tak jsem přešel teda na ten produktový tým a chvíli jsem, to byl moment, kdy jsme se s Tomášem zase potkali na chvíli v jednom týmu. On už byl jakoby tým lídrem mobilní části produktu. No já jsem tam vydržel asi tak 4 měsíce, protože jsem se nemohl přenést přes jeho manažerský manýry, takže tak jsem se potom přesunul zase na ten server side a zase mě to chvíli bavilo, té invence už tam bylo víc, nicméně já jsem prostě vždycky cílil k tomu, abych skončil v research and development týmu a to 2016 můj přechod do Future Labu, neboli, kde jsem do dneška. Postupně jsem se přesunul jako asi i v kariéře na pozici tech lídra, takže tam mám na starosti nějaký tým, takže ano, kariérní postup možný, změna pozice možná. Do toho Future Labu z produktového týmu už ten přechod byl mnohem jednodušší, tam už se stačilo domluvit vlastně bez výpovědi a jenom jsem si musel odbít a uzavřít nějakou svoji práci v předchozím týmu a projít pár prověrkama přes našeho šéfa Future Labu, majitele, který, řekněme, že si lidi kvalitně prověřuje, než si je vezme do týmu. No, tak to bylo asi tak za mě. Tomáši, popíšeš svoji cestu? Jo, jo. Já ještě dodám. Já když jsem připravoval tenhle ten slide, tak jsem Standovi tady k tomu poslednímu bodu, kdy se nastoupil do Future Labu, jsem mu tam napsal, nevěděl, co by tak skončil ve Future Labu. Pak jsem to začal sepisovat sám, zjistil jsem, že těch bodů mám mnohem víc než on, tak jsem to radši smazal. Věděl jsem, co by. Standa asi věděl mnohem víc, co by než já, anebo možná ani ne, i když já jsem to vzal, řekněme, přes víc pozic než Standa. Jak říkal, sešli jsme se oba dva na projektovém vývoji, i když on měl na starosti backend a já klientskou kasu, tak oba dva jsme seděli v jedné kanceláři, nejlepší kámoši po nástupu do společnosti, všechno v pohodě. Pak jsem taky zacílil do produktu, nebylo to ale z důvodu toho, že bych já sám chtěl, ale utvářel se nový oddělení nového produktu, a tak se tak nějak jako scháněli lidi, kteří by se tam sešli a dali to celý dohromady za nějakou krátkou dobu, protože, jak to všichni znáte, když zákazník něco chce, musí to být rychle a kvalitně. Pak mě to postupem času začalo bavit pracovat s těma lidma a zjistil jsem, že bych... Já nechci říkat, že chci s těma lidma manipulovat, ono to zní hrozně. Ale prostě mě baví pracovat s těma lidma a tak nějak jako by řídit celý ten chod. A tak jsem se postupně k tomu prodíral přes nějakého vývojového group leadera. Pak jsme zavedli mobilní vývoj, opravdu jako mobilních deviceů na nějaký kasy nebo něco takového. A nakonec jsem skončil tím, že nám odešla projekťačka a já jsem říkal, proč to neskusit. Takže jsem skončil jako projekt manažer. K vývoji si čuchnu, tak jako když zrovna najdu chviličku času, tak si otevřu nějaký bug a sfixnu ho, protože to znám. Ale je to tak jednou za čtvrt roku. Změní komentář jenom. Tak, na následujících pár slidech máme připraveno něco takového, jako je, jak se taková ta malá korporátní, nekorporátní firma měnila postupem času a jak se mění spousta současných společností. Některé těch slajdů jsou trošičku říznutí našima zkušenostmi z Eurosoftwaru, ale některé zase úplně jako naopak jsou brány spíš jako obecně. Já si myslím, že to sami poznáte. Dost velký problém pro spoustu firem byla ukoučování struktury. Spousta těch úspěšnějších firm roste v průběhu času hodně rychle. A samozřejmě pro takové ty menší firmy, i když budu mluvit třeba o 100 zaměstnancích v tom roku 2009, tak furt je to nějaká struktura, která se plus minus dá ukoučovat, že je nějaký jedno větší vedení, jsou nějaký maličkatý týmy, který to... Vlastně můžu použít ten presenter. Který ty maličkatý týmy řídí, aby spolu tak nějak plus minus spolupracovali.
No a když je potřeba nějaký projekt, tak se prostě ukradnou lidi odevšať, honem rychle pojďme udělat projekt a až se zaplácne ten největší požár, tak se ty lidi třeba zase vrátí. Samozřejmě pro ty zaměstnance to není úplně nejlepší, celý je to takový komplikovaný, protože celý plánování tady v tom odvětví potom jde do kelu, že jo. Ale řekněme, furt to bylo v nějakých mezích, kdy se to dalo ukorigovat. Firma roste a začínají se, jelikož tam je těch lidí už moc, ty manažeři taky nemají neomezené možnosti, nemůžou vést týmy o 50 lidech, takže se to musí víc dělit a začíná se tvořit nějaká složitější struktura a na základě těch menších týmů, který se specializují na něco, se vytvářejí různé struktury, celý je to takový na nic, protože když každý ten subtým má nějaké svoje vlastní řízení, když potřebuješ někam přejít jinam, je to zase nějaký jiný, musíš se učit něco jiného, celý je to prostě blbý. A dokážu si představit to, že za dalších 50-100 lidí bych to měl ještě větvit dál, to je strašný. Proto větší firmy dost často přecházejí do něčeho, čemu se říká maticová struktura, kde ta hierarchie je poměrně jednoduchá. Vývojář, jeho šéf a pak už jsou nějaký prostě chief developer officer, obchoďáci a takovýhle. V principu ta hierarchie je velice jednoduchá a dělí se to do nějakých něčeho, co mu se říká jako virtuální týmy. Zrovna v Eurosoftwareu se to rozdělilo tak, že se udělal opravdu čistě produktový vývoj a projektový vývoj, furt to drželo tu svoji maticovou strukturu. A i když jsou to dvě oddělené sekce, tak ty sekce spolu docela úzce spolupracují. Není to rozdělený opravdu jenom jako produkt-projekt, ale i v rámci toho produktu vlastně jsou oddělení, které jsou kvalitáři, konzultanti, vývojáři, manažeři a tak dál. A vlastně podle toho, co je zrovna potřeba, tak se vytváří takzvaný virtuální týmy, které v průběhu času se můžou měnit. Můžou mít třeba, já nevím, životnost měsíce, dvou, protože se potřebuje udělat nějaký maličkatý projekt. Může to být naopak zase něco, co žije třeba opravdu 2, 3, 4, 5 let podle toho, co je potřeba. Já mám třeba tým, kde mám taky složený prostě ze všech různých částí a už žijem přes 2 roky a další minimálně si odhaduju říct, tak 2 roky budem žít. Dokonce jsme potřebovali trošku zrychlit a jako produkt budeme brzy předávat projektům, tak ty lidi z Customer Solutions neboli z projektů nám přišli pomoct, aby se naučili ten náš produkt, takže vlastně tam dochází k nějaký symbioze win-win, kdy oni se naučí to, co my jsme udělali a zároveň oni nám pomůžou. Takže na tohle z toho se bere ohled. Ještě mám jeden dodatek k té struktuře. Během těch let, čeho jsem si všimnul, je... Vemte si, firmě se daří. Firma chce růst, nabírá nový lidi, zavede si nějakou strukturu a teď najednou nabere spoustu dalších lidí a na tenhle ten nárůst třeba ta struktura není úplně připravená. Takže někdy se může stát, že v určitém období je tam tak takový jakoby punkový management, protože ta struktura je poddimenzovaná. Ale co chci říct, je většinou to ta firma i hned pozná a pak nastane období těch změn, kdy se snaží různě přizpůsobit a zase se nějak jakoby skonzolidovat. A myslím si, že tohle je běžná věc. Prostě firmy asi nepočítají úplně s nárůstem úplně v každém aspektu, když už se dostanou do nějaké velikosti. Samozřejmě, že asi jednodušší ukočírovat nárůst z 5 lidí na 10 v nějakém startupu, což je vlastně zdvojnásobení, ale pořád se tam ještě nemusí nějak jakoby měnit nějaký administrativní procesy nebo něco takového. Já bych jenom ještě dodal, že třeba v Eurosoftwareu přesně tohleto období, který Standa říkal, bylo vlastně kolem toho roku 2014-2015, kdy se během 2 let ta struktura změnila asi 2x nebo 3x. Jo? Protože ta firma opravdu jako zjistila, že ty struktury jsou tak složitý a neukočírovatelný, že prostě museli zjednodušit. Oni do toho byli ve finále donucený. A proto se
proto se ve finále zůstalo už několik let vlastně u té maticové struktury, která se nám poměrně osvědčila. Se strukturou je dost spojená komunikace. Samozřejmě, když budete dělat nějaký malý firmičce, kde budete ve dvou místnostech, tak se jenom takhle houpnu na židli, otočím se a zavolám Karle, udělej to. A je to vyřešený. Jo? Takže jak se v takové firmě mohlo řešit třeba modelový příklad, co mám dělat s tím bugem? V roce 2009, kdy ještě ta firma docela malá, tak šéf toho týmu řekne, hele, řekni to Karlovi, on si to vezme. Ve větší firmě už to většinou funguje tak, přece nepoběžím přes celý ten barák, tak já mu pošlu e-mail. Ale ve velkých firmách už to může dojít opravdu k takovému bizáru, že už jako mě to je jedno, jestli si to ten člověk opravdu veme nebo ne. V nějakým track systému ten bug na něj přihodím a řeknu, on je assigný, mě to nezajímá, je to jeho zodpovědnost, má si to vzít. Takže opravdu až takovýhle bizáry jakoby můžou nastat. Já se snažím proti tomu ve svém týmu bojovat tak, takovou tou klasickou hláškou, když můžu zavolat, zavolej, když můžu zvednout zadek a dojít tam, dojdi tam. A tím je většinou problém vyřešený. Samozřejmě nechci zase, aby mi všichni lidi furt běhali, takže nějaká zlatá střední cesta se musí najít. Tak zase předám, jelikož research and development mají prsty ve všech technologiích, které ve firmě máme, tak Standa nám k tomu něco řekne. Nepředbíhej, Tomáši. Tech stack je další z takových aspektů a předsudků, který často lidi mají ke korporátům. Když někdo přijde do korporátu, tak typicky jeho myšlení je takový, tyjo, tam budou mít zastaralý tech stack, prostě tam jedou na nějakých starých technologiích, Java tady, Java tamhle, a jako ujede mi vlak prostě ve vývoji, nebudu se tam dál vyvíjet, bude to pro mě jakýsi krok zpátky. Já bych tady jenom dodal, Stando, že ono v některých ohledech je to u těch velkých firm opravdu pravda, protože pokud jedu velký biznis a třeba ten retail velký biznis je, tak já nemůžu zákazníka tlačit, aby každý rok migroval na úplně nové technologie. To prostě nejde. Každá ta migrace může znamenat prostě miliony euro. Jo. Takže vlastně částečně to schnilý je, ale na druhou stranu furt ten vývoj toho produktu jde dopředu. Ta firma nemůže zamrznout na Java 1.4 prostě na 10 let, že jo. To nejde. Takže ten vývoj těch technologií tam je a není. U některých zákazníků to muselo zůstat u nějaký verze, ale samozřejmě třeba za 3-4 roky oni jsou taky tlačený do toho, že musí inovovat svůj hardware. Už nikdy nedostanou mobil s těma starýma Vince E operačním systémem a musí třeba zamigrovat na Android. A na to už je zase jakoby firma z té druhé stránky toho produktu nebo research and development připravená, protože jede v tom tech stacku mnohem dál. A to se dozvíme od Standy. Není to jen o research and development. Ten tech stack se vyvíjí na základě produktů, který začnete vyvíjet nebo který si přidáte do toho svého portfolia. Ale jo, 2009 přišel jsem do firmy, Tomáš říká, že si tak jako všechny lidi pamatoval od pohledu. Já jsem je všechny znal, protože já jsem denně trávil čas ve phonebooku a všech těch 80 ksichtů jsem si zapamatoval, přiřadil, pak jsem je potkával a tak dále. A zpátky teda k tech stacku. Bylo to celý založený na JVMku. Nějaký takový frameworky okolo, na to nabalený, ano, nějaký databáze a takhle, ale majorita celého našeho softwaru, všech asi 5 aplikací, které jsme tam měli, tak byl JVM stack. Java a tak dále pro netechnický lidi. Switch do roku 2019. Jelikož ten náš produkt už je nějakým způsobem zavedený,
nasazený, prodaný, maintainovaný, tak jo, furt je tam ta Java někde. Musí tam být, protože transformace celého to produktu nebo projektu z Javy do něčeho jiného. To by prostě stálo strašně moc, takže ta Java tam je a vždycky tam bude. Ale z roku 2009 do roku 2019, dejme tomu, že v korporátu, když roste, tak přibývají produkty, přibývají aplikace. Naše odvětví je takový, že i ty trendy se hrozně mění, mění se i mainstreamové technologie, všechno jde strašně rychle dopředu a i korporát s tímhletím musí držet krok, jinak prostě umře. A proto, jak přichází aplikace, přichází i další technologický stacky. Není to jenom o research and development, ale jo, naše firma tady měla pár aplikací, k tomu postupně přibyly různé webové porta, který to byl client server aplikace, většinou desktopová. V roce do roku 2019 přibyly mobilní aplikace, webové portály, přibyly různé algoritmy na optimalizaci performance, všechno, co s tím souvisí, monitoring, deployment se totálně změnil z toho roku 2009 a na základě toho přibyly samozřejmě technologie do toho stacku. To znamená, dneska řešíme virtuální realitu, řešíme rozšířenou realitu. Dá se říct, že částečně řešíme IoT, řešíme big data, nějaký DevOps, deployment stack založený na Dockeru, Kubernetes a všech těch cloudových technologiích okolo, na to najíždíme. Artificial intelligence a samozřejmě webový stack, my to neřešíme všechno v Javě. Řeší se to těma technologiemi, které jsou, dejme tomu, k tomu zavedený. A jo, že tam přijdou, že přijdou do korporátu lidi a řeknou, vy ale nepoužíváte ty největší trendy. Vy nepoužíváte React a tohleto. Ale k tomu bych řekl jedno. Používáme ty věci, které jsou zavedené a u kterých víme, že nám ten biznis nepoloží. Takže nebudeme najíždět na každý hned text, který si přečtem, že je zrovna hype, který se zrovna objevil. Nebudeme najíždět třeba na microservisy, jenom protože se o tom v roce 2017 strašně mluvilo. A pak zase v roce 2018 se mluvilo o tom, proč jsou vlastně špatný a tak dále. Zrovna ve webovém vývoji, kdo se v tom trošku orientuje, tak tam je to opravdu jak na vlně. Jeden rok je hype tohle, druhý den je hype úplnej opak. Jednu chvíli jsou to microservisy, pak se zase řekne, že je dobrý jako nějaký monolit v cloudu. A zrovna tady ohledně toho tech stacku, ta message z toho plyne. Když máš startup, tak si zvolí nějakou technologii. Dejme tomu, že si řekne OK, tady v tom to dneska dělá každý, nebo se to aspoň skloňuje v různých článkách na webu, v YouTube videách a tak. A taky zvolí, ale najednou ta technologie třeba za dva roky umře a startup už se veze, protože nemají zavedený produkt a nemají prostředky na to, aby vlastně všechno transformovali. A nebo možná zjistí, že tu technologii, kterou použili, tak že byla třeba vhodná pro nějakou aplikaci, která je menšího vzrůstu. A najednou, když chtějí škálovat, přidávat další aplikace, přidávat další integrace, tak zjistí, že jim třeba ten jejich technologický stack nestačí a jsou v háji. A víte co? Korporáty si takovýhle věci můžou dovolit. Protože ty jedou si svůj mainstream, mají pár týmů, který prostě jedou zavedený technologie a do toho další týmy, který tak jako živí samozřejmě ten mainstream, si zkouší tyhle ty cesty. A když budou slepí, nevadí. Tak jako jsme se jednou netrefili, zpublikujeme to a něco takového a zkusíme to jinak. Tohle se třeba řeší často v týmech typu research and development nebo inovačních týmů, který si zkouší různé technologie nastavit tak, jestli by to šlo dohromady vlastně s tím mainstreamem, s tím produktem. A vlastně tyhle ty týmy firmě nevydělávají. Vydělávají ten mainstream, ty prodané aplikace, které většinou jsou založené na té Javě. A tady my si můžeme zkoušet vedle toho takovýhle věci, aniž by jsme tím firmu položili. Další argument, co je k zaslechnutí,
specialisti versus holky pro všechno, omlouvám se za genderovou nevyváženost. Lidi si často myslí, že být holka pro všechno, což se často týká startupů, je nějaká výhoda. Já si vyzkouším práci s fullstackem, já si vyzkouším, dostanu se k práci s databázema. Všechno si vlastně udělám sám. Já budu dělat backend, budu dělat frontend, budu dělat optimalizace, budu dělat deployment a všechno bude v našich rukou. Ano, můžu mít v týmu 5 lidí, kde jeden bude specialista na tohle a bude mít přesah do dalších a tak dále. Může to být i složitý nastavit, může to být složitý vykomunikovat. Nicméně, já bych třeba tady viděl výhodu těch specialistů. Protože, vemte si jednu věc. Dneska člověk sám o sobě svět prostě nezmění. Síla je vždycky v nějaký kooperaci, komunikaci, v týmové spolupráci a v dobře fungujícím kolektivu. A v momentě, kdy já jsem specialista na jednu oblast a můžu si zajít tamhle za databázi s tou, hele, napiš mi tady to query prostě nějak optimalizovaně, to je, aby mi to netrvalo 5 sekund nějaký dotaz, tak to je prostě strašná výhoda. Protože on to bude mít malíku a bude to mít během 10 vteřin. V momentě, kdy tam nebude váznout komunikace, tak je to vlastně dobrý nastavení. Můžu na to dotázat? Jasně. Co se stane, když dostaneš, nebo se zjistí, že se ti tam nelíbí a odejde? Co se stane s tím týmem? Protože tam odejde specialista a nikdo jiný to neumí. Většinou, když už je ta struktura nějak jakoby dobře nastavená, tak by si měl pohlídat, aby tam nebyl bus faktor 1. To znamená, že tam nebude člověk, na kterým závisí práce třeba celého toho specializačního týmu. To znamená, bude tam vždycky někdo, kdo dokáže jeho práci nahradit. Ale už jsem se setkal několikrát a existuje to. Prostě je tam člověk, který je specialista na určitou doménu. Setkal jsem se s tím zrovna nedávno. A ten odchod probíhal tak, když to teda jde po dobrým, že si sedne s někým dalším a celou tu jeho doménu mu předá během svý výpovědní lhůty. Samozřejmě to záleží na tom, když ten odchod bude dobře vykomunikovaný. Když tam bude nějaký problém a odchod bude zhrzený z hodiny na hodinu, tak pak samozřejmě za učení nového člověka, nového specialisty bude stát několik desítek mendejů pravděpodobně, záleží na problému té specializace. Ale typicky ty týmy jsou dimenzované tak, že na určitou specializovanou oblast je tam vždycky víc lidí. Není to o jednom člověku. Ty týmy jsou různě veliký. Některé týmy jsou... Máme i tým o jednom člověku, kdy ten člověk si dělá projekťák a product owner a vývojáře všechno. Ale jsou tam i týmy prostě pro... Jsou tam i týmy, které jsou třeba nevím, 40 lidí. Jo, holka pro všechno. Ale já bych chtěl jenom říct jednu věc k tomu, že ta větší firma má v tomhletom jistý benefit. Protože nejspíš se stane to, že ten specialista na tu oblast není v té firmě jediný. Už jsme to řešili xkrát, kdy se nám stalo, že odešel člověk, který byl fakt jako na něco specialista. Na první pohled to vypadalo, že nikoho takového jiného firma nemá. A pak se vlastně třeba i přes naše HR nějakým způsobem zapátralo a zjistilo se, že tam máme člověka, který se tím sám zabývá a že to je jeho koníček. A ve finále je to opět nějaká cesta win-win, protože ten člověk chce dělat to, co je jeho koníček. Že? Takže se potom třeba může nějakým způsobem pročangeovat lidi mezi týmama, využít na to někoho jiného. Řekl bych, že ten korporát má mnohem větší sílu tohleto ustát, než třeba nějaká malá firmička o 5-10 lidech. K velikosti těm týmům ty se prostě staví podle poptávky. V momentě, kdy zjistím, že jeden tým nestíhá obsluhovat požadavky, které jsou na něj házené, tak se ty, co hází ty požadavky, postupem času ozvou a musí se to nějak řešit. To možná rovnou přepnu na další slide, kde vám tohleto nastíním. Pane Bartou, si trošku urychlíte. Nekecej.
Dobře, tak rychle. IT servis, nebo sysadmin, další taková vtipná sféra v každé softwarové firmě. Já tady mám zase takový příklad v průběhu let. Klasický požadavek na IT servis. Někde. Zdar hoši, potkám na chodbě našeho servisáka, nazdar, potřeboval bych ale přístup na nějakou virtuálku, potřeboval něco vyřešit, že jo. Tak jako v roce 2009 mi ten týpek řekl, hele, jako tady nemáme žádný virtuálky, to je prostě to nic takový není. Sorry, teď jsem předběh, ale 2014 jsem za ním přišel a on mi řekl, hele, pošli tiket, ale jako možná by se to dalo udělat i nějak bez něj. Já mu říkám jako, kámo, já mám takový požadavek, který úplně jako bych na to nechtěl posílat tiket, protože třeba by s tím někdo mohl mít problém. Tak při chvíli přemlouvání jako to šlo i bez tiketu, no, ale to by byl rok 2014, no, a samozřejmě narůstá firma, narůstají různé security pravidla a dneska, když za něma přijdu, tak je to prostě, hele, tiket. Už to došlo až tak do absurdna, že bez tiketu ani ránu, jako ve finále mi řeknou, já za něma přijdu, nefunguje mi internet, tak oni řeknou, napiš si tiket, že jo, ale jak ho mám poslat, doprčit. Nebo zapad mi, už chtějí tikety na takové věci, když za něma přijdu a řeknu, hele, zapad mi kus rohlíku do klávesnice, napiš si tiket prostě, jinak jako za tebou nepřijdu. Všechno je to jenom o tiketech, ale samozřejmě náš IT servis má i kamennou kancelář, takže občas je přijdem pozdravit, pěkně se na ně usmát, aby se ty tikety řešily rychleji, ale někdy, když tam přijdem, tak najdem na dveřích takovýhle lístek. No to většinou, když někde vypadne celá síť, tak oni se tam zamknou a tohle to vyvěsí na dveře. Zrovna nedávno tam vyselo, internet nejde, víme o tom, ale kancelář byla zavřena. A k té velikosti týmu, abych ještě odpověděl na ten váš dotaz, tak zrovna tak nějak asi před 2 lety narostla hodně nějaká security administrativa. Řešilo se spoustu pravidel, protože se ukázalo, že tam máme nějaký security leaky a tak po firmě. A tak všechno zakázali. No a najednou zjistili, že tím jako odstřihli třeba spoustu týmů od věcí, které potřebovali, ke kterým potřebovali přístup a tak dále. A najednou se na ně navalilo úplně neskutečné množství požadavků, které oni nestíhali řešit. Tam byla fronta třeba 600 požadavků a už tam začalo být spoustu nervózních lidí. Řešili se samozřejmě nějaký prioritní, který souvisely jakoby se softwarem nasazením u zákazníků. A pak byl ještě takový jeden workaround, kdy jste zavolali holce, která se jmenovala Doris a ta určovala priority. A když jste na ní byli hodný, tak vás tam protlačila v seznamu trošku vejš. Administrative hell, tohle projedu rychle. Prostě tohle je klasická obava všech možných lidí z korporátu, že tam prostě bude přemíra byrokracie, že já vlastně budu pracovat půl času na nějakým problému a druhou půlku času toho dne strávím třeba jeho logováním nebo dokumentováním. Tady bych řekl, jo, prostě tam ta byrokracie je. A zase záleží na tom, jak moc vás bude omezovat v té práci. Samozřejmě, že v momentě, kdy já budu řešit problém půl dne a půl dne řešit jeho administrativu, tak asi z toho nebudu šťastný ani já, nebudou z toho šťastný ani šéfové a tak dále. Takže se tohle to musí zase nějak optimalizovat. A to je přesně to, jak to funguje. Tyhle procesy se optimalizují, aby z toho nebylo spoustu otrávených lidí. Já do toho dodám jenom můj příklad ze včera. Ve čtvrtek jsem byl na otočku na naší centrále v Německu. A systém je nastavený, nebo administrativa služebních cest je nastavená tak, že si nejdřív o tu služební cestu musíte zažádat a potom, co se ta služební cesta uskuteční, tak jenom vyplníte detaily, jako kdy jste překročili hranice a tak, aby se správně vyúčtovaly diety a podobné záležitosti. No jenže co se nestalo,
já necestuju zas až tak úplně každý den, takže jsem na ten request tý služební cesty zapomněl, že? Tak jsem si v pátek chtěl vyplnit tu služební cestu a ejhle, systém mi zakázal vyplnit si služební cestu, protože jsem neměl ten request. A teď co mám dělat? Protože request nejde vyplnit zpětně, že jo? Request je vždycky do budoucna. No, tak jsem půl hodiny telefonoval, abych zjistil, že mi zase nějaká, já nevím, jak se jmenovala, Cindy nebo jak, v Německu mohla ten request vytvořit manuálně. Takže jsem jí poslal e-mail, ona mi to vyplnila, já jsem si potom vyplnil ten cesták a všechno bylo hotovo. Ale strávil jsem na tom hodinu v systému a v tom a telefonování a tak. Takže všechno není zase tak černobílý, jak se může v korporátu zdát. Shrnu to potvrzeno, máte velkou firmu, zákonitě tam prostě musí být nějaká evidence, protože jinak to bude hrozný punk. Dost firem v současnosti řeší, aby byly sexy. Někdo to řeší super benefitama, někdo to řeší, že si na to založí celý oddělení nebo celý projekt, který mu říká je active balance, nebo životní styl, nebo něco podobného. Mimochodem active balance, do dneška nevím, co vlastně tohleto spojení znamená. Já taky ne. Ale máme to. Takže to cool. Takový startup ve firmě. Když jsme nastoupili do firmy, tak aby bylo něco v těch benefitech, tak jsme měli možnost si napravovat bolavý záda od počítače. Takže jsme měli něco jako masáže, které jsme mohli navštěvovat. Postupem času ty firmy, teď nemluvím jenom o té naší firmě, ale ty firmy vlastně začaly zjišťovat, vlastně já jsem v ten rok 2008-2009, to byl přesně to období té finanční krize. Ta situace byla totálně jiná než dneska. Firmy spíš vyhazovaly, propouštěly, než aby nabírali. Dnešní situace je úplně bizarně otočená naopak. My jako zaměstnanci jsme teď totálně na koni. My si můžeme vybírat, my si můžeme diktovat, co chceme. Pro nás je to super. Pro ty firmy je to totální peklo. Protože oni jsou nucený těm, aby ty zaměstnanci dostali, protože potřebují růst, tak oni jsou nucený jim vlastně jakoby těm lidem podlejzat, nabízet jim, co všechno můžou. Že? Samozřejmě se to snaží dělat cestou, která je pro ně nejméně náročná nebo prostě nejméně finančně náročná. Jenom bych dodal to, že podobná situace, jaká je na trhu s prací v IT teďkon, byla nějakých 10-15 let zpátky v Německu a došlo k tomu, že spoustu firem to položilo. Spousta firem prostě musela skončit, protože nedokázali soutěžit s těma velkýma firmama, kteří si dokázali investovat ty peníze do těch zaměstnanců. Spousta malých firm prostě na to prachy neměla a skončili na tom, že nemohli růst, nemohli získávat nový zaměstnanci, neměli pracovní sílu a konec. Já se jenom trošku obávám toho, aby to nenastalo i tady v Čechách v blízké době. Ale to jsem trošku odbočil. Ty firmy postupem času, jak se ten trh měnil, tak začaly zjišťovat to, že prostě do těch lidí musí trošku investovat. Že musí si udržet, musí tu firmu, jak jsem říkal, udržet sexy. Proto spousta zaměstnanců začala pídit po něčem, prostě, aby se mohli v rámci té firmy vzdělávat jazykově, technicky a podobně. Takže některý lidi ve firmě začali do toho trošku fušovat a udělali jsme si něco jakoby technický eventy, které jsou tam s nějakou pravidelností, lidi tam můžou přicházet s vlastníma tématama, slouží to k nějakému, že si můžu zdokonalovat jak v prezentaci, tak v těch znalostech. V dnešní době už je to o tom, že ty firmy mají fotbálky v kafetérii, prostě nějaký chill-out roomy, kde si můžou odpočinout. Opravdu je to dneska úplně o něčem jiným, než to bylo opravdu v tom roku 2009. S tím jsou spojený vlastně i ty typy těch pracovních prostor. Když jsme nastoupili, prostě byly to klasický prostě bíle vymalovaný kanceláře, stůl na stole, jeden počítač, jeden hrníček od kafe. Pak začalo se zjišťovat, že
ty prostory už by taky měly být trošičku sexy, protože kdo chce nastoupit, třeba si chce tu firmu i prohlídnout. I pro zákazníka je to vypadá hezky, když se chce projít po té firmě. Dneska už to došlo k tomu, že se ty firmy mění uvnitř tak, že chtějí to předělat komplet, najímají si na to architektonický studia a podobně. Teď trošku zlehčíme. Stando? Kafe jako nejdůležitější artikl softwarového vývojáře samozřejmě. A nejen softwarový vývojáře, protože no coffee, no code, no coffee, no taxi, no coffee, no bugs. 2009 jsme tam přišli a teďko tam jako říkám, kde je kafe? A oni říkali, že se běž udělat sám, ne? Tamhle máš rychlovarnou konvici a jsou tam hrničky. Jo. Takovýhle hrničky tam nebyly, ale... A nám se hrozně líbil takový ten klasický z pelíšků nedozbytný hrníček a hliníkový lžičky v tom, s Turkem. A že jsme si udělali normální kafe. No. A postupně se samozřejmě pořídil nějaký kávovar a tak jako už... To kafe nebylo jakoby hnusný turek z rychlovarné konvice, bylo to hnusný kafe ze starého kávovaru, který to jsem si musel zředit tak třema cukrama a dát do toho půlku mlíka, aby se to dalo pít. Ale OK, prostě to kafe potřebuješ, jo, nic jiného tam nebylo. A ten trend je přesně, jak říkal Tomáš dneska, záleží na pracovním prostředí a vlastně dneska, když se přijdete kouknout do spousty firm, které jsou velký a kterým záleží na tom, aby tam se ty zaměstnanci cítili komfortně, tak si prostě udělali nějakou svoji kavárničku, nějaký místo, kde se potom ty lidi setkávají, kde si poví svý příběhy, kde budou nadávat na šéfa, nebo na IT service, nebo na administrative hell a na takovýhle věci. A i to je způsob, jak združit kolektiv. Přesně tak. Nechat lidi nadávat na jeden společný jmenovatel. Pak tam jako spoustu těch zaměstnanců může trávit jako většinu pracovní doby, ale to už je druhá věc, protože oni tam vlastně taky pracují, si myslím. No já nevím, jako jestli, já kdybych teda vlastnil startup, který může mít třeba, nevím, 15-20 lidí, tak nevím, jestli bych chtěl kvůli němu živit kavárnu celou. Startup si... Může nebo... My taky nechceme říct, že to prostě tak je, že to je jenom černý nebo bílý. To je právě jedna z těch message, kterou vám chceme tady dát. Není to prostě o tom, že korporáty schnily a startup je cool. Ono ve finále je to něco mezi, že jo? Řeknu to takhle. Startup, on vlastně nemusí mít ani vlastní kancli a může pracovat klidně z nějaký kavárny, že jo? A nebo bude někde v nějakém coworking centru a tam ta kavárna bude taky. Takže tak. Ale závěr. Co jsme vám tím vlastně chtěli říct? Na začátku jsme nastínili, nebo se spíš zeptali, jestli vlastně záleží na velikosti firmy, jestli záleží na tom, jestli děláte ve startupu nebo v korporátu, co to vlastně je. A za message je taková, na velikosti firmy ani na statutu prostě nezáleží. Jsou to jenom nějaký slova, které se někde vzaly. Jako příklad. Startup se prostě hojně využívá, je to takový hype, kdokoliv chce rychle prorazit a být vidět, tak si dá do něčeho slovo startup, ale furt je to jenom slovo, ve finále to nevypovídá nic o tom, jestli vás ta práce uvnitř bude bavit, nebo jestli tam budou lidi, se kterými si budete rozumět a tak dále. A proto na čem záleží je? Jak firmy fungují vevnitř? Jaký tam máte možnosti? Jaký tam jsou lidi, jaká je tam kultura. Třeba vím o jedné brněnské firmě, která se o ty lidi fakt zajímá, chce, aby tam byla rodinná kultura, aby to bylo celý uvolněný a třeba jako jeden z benefitů je neomezená dovolená. Prostě nejsou omezovaný prostě na počet dní. A když to vyzkoušeli, tak zjistili, že jenom 10% lidí překročilo 30 dní v roce. Což je jako docela slušný benefit, ne? A další věc, představte si třeba Google. Korporát jako Brno, protože celosvětové miliony lidí, kteří tam pracují. A každý tam chce. Nebo aspoň já bych tam jako docela rád. Takže co chceme říct, využijte té doby, která dneska je a nedělejte závěr nad tou firmou,
jestli někdo říká korporát, jestli někdo řekne startup. Jděte se tam podívat. Dneska opravdu ten pohovor není o tom, aby oni vyspovídali vás. Vyspovídejte vy je. Řekněte, že si chcete pohovořit se svým teoretickým budoucím vedoucím. Jděte se podívat do té firmy, jaký tam jsou lidi, pokecat s nima. Dneska to není problém. My jako zaměstnanci máme možnost si částečně diktovat. Využijeme tu dobu. Proč startupy Zemlína? Protože ano, jsme korporát, ale někdy korporát může být vlastně jenom skořápka. Může to být něco, co zaštiťuje vlastně spoustu týmů, který jsou uvnitř toho korporátu a poskytují mu jenom nějaké výhody a prostředí pro to fungování. Protože ve finále dneska často ty firmy tak fungují. Korporát může obsahovat spoustu týmů, který mají nezávislou agendu, který spolu spolupracují, takže si prostě posílají, dejme tomu, požadavky na úkoly a tak dále a ta integrace tam probíhá někde mimo. Je tam nutná administrativa, je tam nějaká nutná komunikace, ale myslím si, že tohleto se všechno může dát nastavit v rámci jedné firmy jako skořápky. A proto jsem chtěl říct, nedejte na to, jestli má firma statut z korporátu, nebo jestli má firma status startupu. Prostě někdy startup může být převlečený korporát a opačně. Podívejte se třeba tady na tu láhev. Naše korporátní láhev, Eurosoftware, ale vlastně... Co se skrývá pod pokličkou? Vlastně je to startup. Takže někdy ten korporát může dotovat i startupy a ve finále si oba dva pomůžou. Děkujeme vám za pozornost.